Dnešní odbornou konferenci zaštiťují v oblastní nemocnici Příbram manažerka ošetřovatelské péče magistra Iva Králíčková. Paní magistro, čeho se dnešní konference týká? Tak dnešní konference je první takového druhu, kterou v nemocnici děláme. Je to konference, která je zaměřená na hlavně zaměstnance nemocnice a na všechny pozice, jak na zdravotníky, tak nezdravotníky. A týká se, ten název té konference už vlastně nabízí to téma a je čas starat se sám o sebe. Toto téma jsme zvolili naprosto z vážných důvodů, protože vidíme, jak na zdravotníky spadá neustále těžší a těžší situace v rámci své práce a potřebují pomoc a potřebují se naučit o tu pomoc říci. Takže naším záměrem jako managementu je to, aby naši zaměstnanci nejenže budou mít finanční podporu, ale aby u nás našli i tu podporu v rámci těch pracovních pocitů a jejich psychologických, psychosociálních stavů. Na dnešní konferenci přednáší i pan doktor Huml, který se tomuto tématu péče o zaměstnance v oblasti stresu věnuje už dlouhou dobu. Hovořil o projektu, který se systémově věnuje této věci v České republice. Má takový projekt i Příbramská nemocnice a jak to v praxi vypadá? My jsme vlastně po domluvě s panem ředitelem Holobradou tento projekt rozjeli v duchu toho, že naše představa a náš cíl je, že v naší nemocnice bude tým peerů. A naši zaměstnanci budou mít na stránkách internetových vlastně fotografie těch peerů, kontakt těch peerů, kteří tu psychosociální pomoc a podporu těm zaměstnancům budou dávat. Teď jsme ve fázi přípravné, to znamená zatím máme proškoleného jednoho peera, a připravujeme na podzim, budou na školení na tento náročnější kurz dva zaměstnanci, takže od nového roku bychom rádi v rámci zaměstnanců tuto podporu nabízeli a při vstupu nových zaměstnanců bychom rádi je seznámili a dali jim rovnou kontakty na tyto peery, když nějaké zátěžové situace se dostanou, nebudou si s ní vidět rady, aby věděli, že tu někdo je, kdo jim může s touto situací pomoci. Pane doktore, jak se vám v Příbrami líbí a o čem tady dnes přednášíte? Dobrý den, Příbram je krásné město, děkuji za pozvání paní náměstkyni a já jsem dnes dostal za úkol hovořit se zaměstnanci nemocnice o sebepéči a také o systému psychosociální intervenční služby, který v rámci České republiky ve zdravotnictví už několik let garantuji a rozvíjím. V poslední době se mezi zdravotníky hodně mluví o syndromu vyhoření, o tom, jakému stresu čelí na svých pracovních pozicích. Vidíte tato témata jako důležitá a myslíte si, že zdravotník si musí umět říct o pomoc? Jsou to témata nesmírně důležitá, o kterých jsme v minulosti moc nehovořili v rámci kolegů a pracovišť. Nicméně práce zdravotníků je čím dál těžší, složitější a náročnější. A sebepéče, péče o vlastní psychiku, podpora při situacích, kdy se zdravotník dostane do psychicky nadlimitně zátěžových situací, je nesmírně důležitá k tomu, aby ten odborník dokázal dál bezpečně pracovat na svém oddělení, ve své profesi, aby nevyhořel. Jak taková sebepéče, pane doktore, vypadá? Každý z nás má nastaveny nějaké sebepečující mechanismy, těch je celá řada, každý máme nějaké koníčky, něco, co máme rádi, ale my tady hovoříme především o těch situacích, kdy tyto nastavené mechanismy nestačí, kdy selžou, kdy potřebujeme nějakou podporu zvenčí a kromě psychologů, poraden a podobně rozvíjíme v rámci českého zdravotnictví právě už zmíněný systém psychosociální intervenční služby, tedy nabízíme podporu vyškolených kolegů, takzvaných peerů, což jsou zdravotníci, kteří dokáží poskytnout první psychickou pomoc svým zasaženým kolegům. Jak v této otázce vidíte roli zaměstnavatele v Příbrami, roli nemocnice? Ta nabídka má dva parametry, dvě části. Zdravotník by si měl umět o podporu říci v případě, kdy je to zapotřebí, kdy vnímá, že se mu vymyká ta situace z rukou, že nezvládá její uzavření sám. A ta zodpovědnost je samozřejmě i na straně managementu zdravotnických zařízení. A my bychom měli z hlediska managementu dbát na to, aby naši pracovníci byli duševně
zdraví, aby docházelo k uzavření těch mimořádných událostí, aby tu svou profesi dokázali vykonávat bezpečně a dlouhodobě. Pane doktore, věnuje se tomuto tématu, který se jeví jako velmi zásadní a my se s ním setkáváme jako pacienti, který k zaměstnancům zdravotnických zařízení přichází zvenku, zabývají, jak vypadá podpora této péče o zaměstnance v rámci republiky, v rámci kraje a jak je na tom Příbramská nemocnice? Zatímco zdravotnické záchranné služby mají systém peer podpory prakticky všechny už v běhu a mají je i ve zřizovacích listinách, po případě v kolektivních smlouvách, tak v rámci zdravotnických zařízení jde pouze v současné době o několik desítek nemocnic v celé České republice. Příbramská nemocnice je v rámci Středočeského kraje mezi prvními, která systém začíná rozjíždět a jako garant jsem velmi rád, že se nám podařilo vycvičit první zdravotníky právě v roli peerů nebo interventů a ti mohou svou dovednost nabízet zdravotnickým pracovníkům a zasaženým po mimořádných situacích. Dalším hostem dnešní konference Příbramské nemocnice je její vlastní zaměstnanec, klinický psycholog magistra Eva Hradilová. Paní magistro, mluvíme tady o systémové péči, o zaměstnance zdravotnických zařízení a záchranných služeb ve smyslu zvládání stresu. Je důležité, aby si takový zaměstnanec uměl říct o pomoc? Ano, to je určitě úplně nezbytné, abychom si nemysleli, že my zdravotníci nejsme vůbec ohroženi nějakou stresovou zátěží, což si někdy možná myslí veřejnost, ale zdravotníci sami si to taky někdy o sobě myslí, že oni žádnou pomoc nepotřebují. Takže ve chvíli, kdy jsme ohroženi dlouhodobým stresem nebo závažnými událostmi na pracovišti, tak je jistě nutné tomu pozornost věnovat a o pomoci říct. Co se může stát, pokud si někdo z nás, vlastně kdokoliv, nemusíme být zaměstnanci Příbramské nemocnice, o tu pomoc neřekneme. Myslíme si nejdříve, že tu záležitost to zvládneme sami a pak v tom vězíme tak hluboko, že nám to ani nejde. No, stát se můžou samé špatné věci, možná, že je dobré to rozdělit na dvě situace. To, když se nám hromadí, kumuluje stres, který je dlouhodobý, to znamená, že máme třeba nějaké potíže v osobním životě, pracovní potíže, které se postupně střádají a ty naše schopnosti vyrovnat se s tou zátěží potom už docházejí, tak tam jsme ohroženi zvýšenou nemocností, psychosomatickými potížemi, syndromem vyhoření. A pak je ta druhá kategorie a to je to, když je zdravotník nebo teda i jiný člověk vystavený nějaké nadlimitní zátěžové situaci, jako je třeba úmrtí někoho blízkého, naše vlastní ohrožení, vážná havárie, prostě přítomnost nějakému závažnému i třeba trestnému činu, nebo cokoliv hodně náročného, tak tam nastupuje akutní stresová reakce, která, když není dobře ošetřena, může přejít postupně v posttraumatickou stresovou poruchu a to už je celkem závažný problém, který vyžaduje léčbu. Můžou zaměstnanci nemocnice přijít s žádostí o pomoc, jak co se týče problémů získaných v práci a nebo i problémů získaných ve svém soukromém životě, které mohou tížit skoro úplně stejně? No, jestli myslíte, jestli mohou přijít za mnou, tak ano, mohou a také to dělají. Mám v péči už několik pracovníků, kolegů z nemocnice a celá ta dnešní konference je také o tom, že zavádíme systém peer podpory, to znamená, že kolegové si vzájemně v těch těžkých situacích poskytují tu pomoc, aby nedocházelo k žádným jako dlouhodobým zdravotním nebo psychickým obtížím.